příkopem. Zatím tedy velice vyrovnané pole, krátce po startu. V čele dostihu je Bremenplan. A dále potom jsme tam viděli první pád. Zulejka. Bremenplan v čele dostihu, koně točí na malý vodní příkop, 16 v popředí. Takže malý vodní příkop bez problémů a čeká nás velký taky příkop. Na ten zavede pole koní 16 na Bremenplan, dále je tam Mandarino, Carlsbad, Flambion, Amangri, Human, Holodemozo, Aspirant, pole uzavírá Klaus, Lirain a Trezor. Velký taky příkop, 16. Jeden pád tam byl. Kdo tam skákal? Vypadá to, že to byl Carlsbad, který ztratil jezdce. Irská lavice. Čele dostihu je Bremenplan, dále 16, následuje Amangri.